Výrobce nápojů Matony a internetový obchod Košík.cz od ledna 2020 testují v rámci pilotního projektu zálohování PET lahví. Díky této iniciativě vznikla i první certifikovaná cirkulární PET lahev na českém trhu. Hostem Viziče FTV je tisková mluvčí společnosti Matony Andrea Brožová. Vítejte v Viziče FTV. Děkuji za pozvání. Nastartovala tato spolupráce, kterou zmiňují nové standardy u výrobců nápojů. Zareagovali na ně někteří známí výrobci obalových materiálů? Tak, já si myslím, že hlavně nastartovala tu celkovou diskuzi v Česku. A protože když se bavíme o té cirkulární lahvi, tak je to celé vlastně o cirkularitě. A cirkularita, což se snažíme vysvětlovat, a myslím si, že se to docela daří, i když ne každý rozumí tomu, co zatím je, tak možná krátce vysvětlím. A je to o tom, že budoucnost celé planety a vůbec celé společnosti musí být cirkulární. To znamená, že bude bez odpadu. V současné době žijeme, když to tak řeknu, v lineární ekonomice, v lineárním hospodářství, takže se něco vytěží nebo vypěstuje, pak se z toho něco vyrobí, dostane se to ke spotřebiteli, ten to spotřebuje a co nespotřebuje, zahazuje, je z toho odpad, končí na skládce ve spalovně, nedej bože, třeba někde v přírodě. A ta cirkularita je o tom, že vlastně to tu linku zahne a ten odpad nevzniká a znovu se vrací do výroby. A takže to měla nastartovat ta cirkulární lahev a za tím projektem s Košíkem, který byl vlastně takový jako jenom pilotní a relativně malý, protože aby to fungovalo, tak potřebujeme, aby ta cirkularita fungovala v celé společnosti, aby všechny nápojové lahve, plechovky takhle fungovaly, tak ten pilot chtěl ukázat, že to jde. Ono to funguje a v deseti evropských státech zálohy fungují, což byl vlastně ten první část toho košíkového projektu, že jsme tu matonku dali na košík se zálohou, 3 koruny, takže si spotřebitel ji zakoupil, vypil, potom vrátil tu vypitou lahev, dostal 3 koruny zpátky, my jsme je schromažďovali a pak jsme je nechali zrecyklovat a zase jsme je umístili na košíky. Takže takový mini model toho, jak by to mělo a mohlo fungovat v celém státě. Ono v roce 2020 značka Matony uvedla na trh přírodní minerální vodu v PET lahvi, jak zmiňujeme, která používá až 80% recyklovaného PET. Jak dlouho vývoj takové lahve trval? Trvaly zkoušky. Nedokážu říct úplně přesně, ale několik třeba měsíců a týdnů až pár měsíců, protože bylo potřeba odzkoušet, jestli tahle lahev potom funguje v pořádku vlastně s tím výrobkem. A jinak je to standardní lahev, nepoznáte to na ní, že je tam 80% recyklátu, když si ji koupíte. Ale co je zásadně jiné na ní je, že má mnohem nižší dopad na životní prostředí, nižší uhlíkovou stopu, protože když, co jsme si dělali vlastně a celý analýzu životního cyklu, nakládání s PETem, s PET lahví, tak to, co tam dělá tu největší klimatickou stopu a produkuje nejvíc CO2, je právě výroba té PET lahve. Takže když použijeme materiál, který už byl vlastně vyroben a použit dříve, zrecyklujeme ho, tak zásadním způsobem snížíme dopad na životní prostředí. Proč jste se u tak pionýrského projektu rozhodli ke spolupráci právě s obchodem Košík.cz? Proč Košík.cz? Potkalo se to a bylo to víceméně takové jako nezávislé. My jsme chtěli něco udělat a Košík přišel, že by taky rád něco udělal a vlastně ve vzájemné diskuzi neměli jsme to ani jeden naplánované dopředu, že to bude zálohy, že to bude první cirkulární lahev. Ale protože byli inovativní a my taky, tak to dopadlo. A v čem by mohlo být úskalí, pokud chcete vyvíjet a dále vyrábět lahev tohoto typu? A nemyslím si, že tam je nějaké úskalí, protože vlastně to, co vidíme teďka na Slovensku, tak je to naše budoucnost. A na Slovensku od 1.1. a teďka 2022 byl zaveden zálohový systém na všechny PET lahve a plechovky. A až vlastně ten systém schromáždí dostatek těch petek, tak se tam začne taky recyklovat z lahve do lahve. A takže úskalí je u toho zavádění zálohového systému určitě, protože je tam potřeba změna legislativy, což je teda nějaká práce, legislativci, administrativa a různé zájmové skupiny. Ale potom nastavení toho systému, aby to fungovalo, logistika, vlastně tok toho materiálu, tok těch záloh,
a potom nějaké i vlastně poplatky výrobců, protože to je financováno ze strany výrobců většinou. A, takže tohle to nastavení, ale jinak s tím výrobkem jako takovým tam není jako žádný problém.